dobrý den, jmenuji se Darina Kricnarová, jsem starostkou Velhoti pod Hořičkami, jsem tady třetí volební období a ráda bych vám ukázala, co všechno jsme tady udělali a co ještě plánujeme udělat pro naše občany. Ráda bych vám ukázala naši největší investiční akci a to je náš sportovní areál. Na to jsme opravdu pyšní. Začínali jsme dětským hřištěm, víceúčelovým hřištěm a poslední investice minulý rok byla workoutové hřiště, které bylo zakončeno srubem, kde je možnost opíkání a posezení. Je to zázemí pro spolky a každý pátek tady máme otevřeno a je možnost, aby se lidi potkali, popovídali si a trávili nějaký čas společně. To mají děti nejradši. Takhle se svezou. Teď jsme v Újezdci, je to jedna ze tří vesniček, která je s námi a letos tady plánujeme velkou investiční akci. Je to výstavba chodníků podél celé obce, která je ve výši 19 milionů. Máme zažádáno o dotaci, samozřejmě podmínkou realizace je přiznání dotace, ale to se dozvíme v prosinci, ale rádi bychom to tady uskutečnili, protože to tady není úplně bezpečný, cesty jsou úzký a máme tady výstavbu nových domků, kde je hodně malých dětí a chodí tady maminky s kočárkama, tak potřebujeme dělat vše pro jejich bezpečí. Jsme ve Světle, je to krásná malebná vesnička, která je vstupní branou do Ratibořic a Babičina údolí. Minulý rok jsme tady dokončili rekonstrukci veřejného osvětlení v délce 2 kilometrů a s tím samozřejmě souvisí i příští rok obnova místních komunikací, které zrovna nejsou úplně v kondici, ale nezapomínáme ani na naši historii a opravili své křížky a jak vidíte, tak se to velmi povedlo a dokonáno jest. Ukázali jsme vám část projektů, co jsme udělali a určitě s tím nekončíme a chceme pokračovat dál, aby se vám a nám tady společně dobře žilo.